Nazdar lidé na kaši a vítejte u dalšího dílu z unboxingu tady na Airsoft kanále. Čau, čau. Pokud jste ještě nezanechali odběr tady u mě na kanále, můžete to zvážit, budu za to mega rád a za každý sdílení zachráníte kačenku. Takže díky za to. No a pojďme se dneska pustit do toho, co nás čeká. Máme tady menší, ale za to poměrně docela dost těžký balíček, který může skrývat leckterá tajemství. Zase netuším, co v něm je, protože už mi tady nějakou dobu leží, ale pojďme na to. Než se do toho pustíme, tak vám chci poděkovat za podporu těchto videí, moc si toho vážím, za všechny lajky, za všechny komenty a za všechny sdílení. Jste skvělá komunita, moc si vás vážím a jste podporující. Děkuju, mega si toho vážím. Tak, a pojďme se teda pustit do unboxingu téhle krabice. Jo, šmarja. Já to tady tak nějak nakuchnu. Vy to asi moc nevidíte, co? To je taková pomenší. Jsem zvyklý na větší balíčky tady. Ale to neznamená, že bude méně zajímavá. Tak. Ojojoj. Dobře. Hoho. Poklad, vážní přátelé. Tak, co pak tady máme? Bublinky. Bublinky šeptají. Tak. Jdem se podívat, co je uvnitř. Já už vím, co je uvnitř. Na tohle jsem se těšil. Na tohle jsem se mega těšil. A už jsem úplně zapomněl, že to tady mám. O to větší mám radost právě teďko z toho. Tak a... Vážení přátelé. To je ono. To je ono. Je to mimozemská pistole. Piu, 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 piu. Ne, samozřejmě tohle je jenom část té zbraně, kterou tady mám. A my si ji budeme muset spojit. Oh, Deans. Deans. Ne. Dobře. A počkat, i s optikou. Hej, tady je i optika. Hoho, to je hustý. Nevím, jestli skrz to něco uvidíte. Asi... něco tam je vidět. OK. Optiky tady u... Já to líknu, jo? Už vám to asi došlo, co je tohleto. U G36 jsou obecně hrozně neúplně oblíbený optiky. Jak to říct si slušně? No prostě lidi, co použijí G36 s tohletou mountnutou optikou, tak na to většinou nadávají. U reální zbraně samozřejmě. A nevím, jak je to v Airsoftu, ale je hustý, že tady máme tuhletu přítomnou. Takže to je nice. Pak tady máme hlaveň. Nebo hlavně. Oh, nice. Dobře, to budu muset nějak sestavit. Tohle je projektík možná na další stream. Ne, já to zkusím sestavit tady takhle hnedka při tomto unboxingu. Tady je... Brďo, dobře. To je... Něco, co už tady je. OK, ty brďo. Já si myslím, že to je díl, který má být tady. Jakože chápete, tady. Zajímavý, OK. A tady dokonce 3D vytištěný to držátko, no, který tady a v reálu je takovýhle, že to takhle ohnete a takhle natáhnete. Zajímavý, OK, dobře. Takže máme tady variantu, to se mi mega líbí. OK. Ani nevím, že mělo takhle přijít, ale nice. Tak, potom tady máme klasický G36 zásobník. Tenhle ten je točnej. Bohužel žádný tlačnej G36 nemám, ale mám ještě jeden. Počkat, tady je další. OK. A tady jsou další dva. Ej! Jako bych nic neřekl. Máme dost. OK. A tady je další G36. A tenhle ten vypadá, že je tlačnej. Tady je vytištěný, jak se tomu říká? Není to Magpul, ne? Nebo je to Magpul? Prostě to, za co ten zásobník lépe a radostněji vytáhnete ze sumky. A tohle to vypadá možná jako tlačný zásobník, to by bylo mega nice. Tak, pak tady máme další. A ten je určitě tlačný. Je takový ostrouhaný. No takhle ukážu.
snad se to zaostří. Je takový ostrouhaný a to znamená, že ho bohužel nebudu moc takhle spojit, což G36-kový zásobníky obecně umí. Oni se umí takhle spojit do dvou a pak to můžete přehazovat, mít třeba dva na jednou a pak to jenom prohodíte. Ale tento tady nemá, to nevadí, fungovat bude asi tak či tak. A tenhle stejně je taky ostrouhaný. Ale dobrý, máme tři zásobníky. Mega nice, já jsem mega spokojený. Pak tady máme pažbu s pouzdrem na baterku, předpokládám. A vzhledem k tomu, že tohle je vyvedený na Deans, tak tohle je možná až zbytečně velký pouzdro. Já nějaký Deans baterky mám, takže to si tam potom dáme. No a pak je tady ještě předek. Zadek. Nice, ten je tady jenom jeden. Ty brďo, no. Tak tomuhle říkám projektík, vážení přátelé. Já to tady takhle dám stranou a teďko teda se pokusím tohle všechno sestavit a pak se s váma uvidím. Tady koukám, že původně je tady značka CA, což je Classic Army, takže kdyby vás to zajímalo, tak Classic Army je tohleto. A tady koukám, že je taky nějaký díl mohutně 3D vytištěný. Mimochodem, 3D tisk je něco, s čím se hodně setkávám tady takhle v Airsoftu a je to něco, čím si můžete fakt vytisknout úplně jakoukoliv modifikaci na vaší zbraň, což je naprosto super. Já mít 3D tiskárnu, tak jsem úplně v sedmém nebi, protože já bych si tisknul úplně všechno, já bych si dělal vlastní zbraně. Takže tak. No dobře, já se dopustím do toho sestavování a hned jsem tady. Taky vážení přátelé, ani po dlouhých pokusech se mi bohužel, dělám si srandu, máme to, sestavovat cizí pušku, ještě, no takhle modifikovanou, je ne úplně snadný úkol, ale doufám, že jste mi věřili, já jsem to zvládnu, máme ji sestavenou, je to docela bombardiák, mrkejte na to, tenhle ten tlumič, tak je, no tlumič, no prostě, to, tak je 3D tištěnej zase, ale vypadá to hustě, vypadá to fakt dobře, no a tady jsem vyvedl ty kabely, takže tak, dá se to sklápět mimochodem, klasická G36. No a já si teda přinesu baterku a hned jsem tady. Tak, mám Deans baterku, což je mimochodem tenhle ten konektor, každopádně našel jsem jenom 11,1 V, tak doufám, že to neodpálí motorek, což je vždycky, možný. Tak, no a pojďme to tam dát a vyzkoušíme, jestli tahle ta zbraň vůbec funguje a jestli střílí. A budu doufat, že ano. Takže pojďme to tady, to bohužel mám tady pod záběrem, ale budete mi to věřit. Uvidíte, jak se to zapojí. Tak, nice. A pojďme to vložit do té kapsičky. To já potom nějak upravím. Každopádně, pojďme zkusit, jestli funguje. Zatím tam nemám kulečky. Tak, dáme to na semi. Jedna kulička tam byla, ok, dobře. Ale jo, funguje, nice. A full auto? Co to je za monstrum, ok. To zní jako hodně dobrá kadence. Jedna kulička z toho vystřelila, což teda není úplně ideální, protože jsem na sobě neměl brejle. Ale pojďme teda zkusit tam nějaký kuličky naladovat a hned jsem tady. Tak jo, vážení přátelé, mám tady kuličky 0,2, protože to budu chtít potom prohnat chronografem. Tak, pojďme to tam dát, no a uvidíme, jestli to funguje a jestli to střílí. Tak, krásný, sedí to tam. A pojďme vyzkoušet semišové auto. Semi-auto. Oh, nice. To je přesně jak něco, nevím, jestli to slyšíte, to cinkání, ale lítá to krásně rovně. Nice, ok. Já tam teda mám tmu, jo, takže jsem mířil tak jako naslepo, ale když jsem potom našel ten cíl, tak to lítalo pořád na stejné místo. Takže nice, takže přesností je tohle velice, velice cool. Tohle mi trošku překáží v zaměřování tímhle s tím, ale to je něco, co si potom asi možná přehodím na druhou stranu, to není problém. No a pojďme zkusit full auto, jestli funguje, jestli bude střílet. To je jináčí monstrum tohleto. Ok, víte co, pojďme to dát do toho chronografu. Tak jo, mám tady chronograf, měří nám a pojďme si zkusit vystřelit. Z tady musím úplně poodstoupit, satane. Já jsem se trefil! 449 FPSek. To je docela brutus, ok. 414. 445. 449.
slušný, hodně slušný. To je doslova asi nejvíc, co jsme tady kdy u jaké zbraně měli. Možná, že je to jenom tím, že to má fakt dlouhou hlaveň, ale hej, 445, to je, hej, to je mega, no, mega hodně. No a pojďme vyzkoušet ještě full auto, kadenci tohohle z toho, protože mi to přišlo, že to střílí fakt mega rychle. Tak. What? 1500 vážím přátelé. Nekecám vám, zaostři to. 1500 rounds per minute. 1500 střel za minutu. To je doslova větší kadence než AAP01, který jsme tady ukazovali nedávno, video když tak tady, ten Assassin. A už to mi přišlo dost brutální. Co je tohleto za Terminátora? To je nějaká brutálně upgradenutá puška. Já jsem mega spokojený. Tomuhle normálně budu říkat Terminátor. 450. Teď to zmířilo 450. OK. Takže 450 FPSek u zbraně. 1500 rounds per minute. To je jináčí brutus. Vážení přátelé, já jsem extrémně spokojený. No a máme tady unboxing za sebou první delší zbraně elektrický. A já jsem jakože, já jsem tohleto, když jsem kupoval, tak vím, že jsem chtěl G36. A tahle se vypadala jako hodně zajímavý model. Budu asi chtít ještě nějaký ten klasičtější na vzhled, ale tohle je fakt jako úplně terminátorská zbraň, úplně to vypadalo hustě, mělo to ten klasický zaměřovač, takže to se mi na tom líbilo. A nečekal jsem, že to bude až takovejhle upgrade Maximus Bambulus Gambrinus. Tohle je brutus. No, OK, vážení přátelé, tak já si myslím, že máme do videí nového favorita na takovou tu třešnička na dortu zbraň jako poslední. Dobře, tak jo, já to každopádně pro jistotu dám do safe modu. No a s váma se už pro dnešek rozloučím. Doufám, že se vám dnešní unboxing líbil. No a napište mi, jestli se vám líbí tahle ta zbraň. Takže tak, máme zásobníky navíc. Já jsem úplně mega nadšený, nevím, jestli to na mě je vidět, ale mega nice. Trošku jsem se tady trápil s tím sestavením, ale pak už to šlo relativně v pohodě, jakmile jsem zjistil co a jak. No a máme takovýhohle brutusáka. Mega, mega hustý.